Já vás zdravím u dalšího videa a v tomto videu vám ukážu, jak můžete s AUR instalovat balíky rychleji. Dáme si modelovou situaci, například, že budeme chtít s AUR Mangohut. Velice užitečný nástroj pro zobrazování FPS ve hrách. Tak, tady je MangoHUD. A ten MangoHUD, když ho budete instalovat, tak ono to nějakou chvíli zabere, protože se takzvaně kompiluje. Vlastně většina jako kódu, který je napsaný, ty programy, jak jsou napsané, tak se musí skompilovat. Vlastně že vlastně programátoři to píšou v nějakým jazyku, který mu lidi rozumí, ale kompilátor to následně potom převádí na strojový kód, který je i jako pro člověka jako blbě čitelný a proto existuje kompilátor, aby to převeru do tohohle strojového kódu, ale ohledně toho, co to vůbec kompilátor je a proč se dělá kompilace, na to si doporučuji přečíst Gentoo případně dokumentaci k GCC na netu. My se teď zaměříme na to, jak to udělat rychleji. Takže klasika, vy si tady skopírujete tady ten link a potom přes make.pkg nebo přes v zprávce balíku paru, já mám k tomu samostatný video, jak se instaluje, se UR, tak tenhle tento program nainstalujete. Ale samotný ten proces je tedy, jak jsem řekl, delší. No jak ho zrychlit? A protože kompilace používá váš procesor. A dá se nastavit počet jader, který to má využívat. Takže my si zajdeme do souboru, který leží v, v umístění etc a make což je vlastně, vlastně soubor, který... Řídí celý proces kompilování. Si ho takhle otevřeme a teď tady budeme vidět jako hromadu věcí, které nám absolutně nic neřeknou. Tak na to nedoporušu šetlet po přečtení žentu, wiki nebo případně dokumentace ke kompilátoru GCC a tak dále. A nás teď bude zajímat tady toto: make MakeFlex. Vy tady budete mít to, buď to uh, s tím, jak se to jmenuje, a nebo tam budete mít něco jiného, myslím, j2, nebo ně, něco takového. A to vlastně nějakým způsobem limituje počet jader, který to by ten ty kompilace může využívat. Když chcete využít úplně všechny jádra pro to kompilování, úplně všechny procesorové jádra, tak tam napište to, co já. J dolar závorce nproc a to vlastně způsobí, že to využije úplně všechny procesorová jádra v vašem počítači. Takže ta kompilace proběhne rychleji. Ano, zatíží to váš počítač na nějakou dobu, že pravděpodobně asi bude nepoužitelný, že prostě budete muset počkat, jestli se to dokompiluje, ale ta kompilace třeba může být dvakrát nebo třikrát rychlejší. Další věc, která je docela fajn, když jsem tady a prozradím vám ji, že samotný ten balík, by mohl na vašem počítači běžet rychleji, tedy přesněji samotný ten software, který instalujete, tak může následně po té instalaci běžet rychleji než obvykle. Co tím myslím? Vy tady v CF budete mít March, Generic, m -tune, myslím Generic taky, Ně něco tam bude, budete mít March a m -tune s nějakýma hodnotama. Tak všechno co se týká mtune, vymažte a nechte to tady tak, jako to mám já. Jediný, co se bude lišit, tak tady ta hodnota Tiger Like. To, je, to bude podle vašeho procesoru. A to teda umažu. Do něčeho takového to vymažte, ať tady na vás kouká jenom O2 pipe a nic jiného. A teď zjistíme, co přesně já mám za procesor. Já tady mám na to příkaz, já vám ten příkaz potom hodím dolů pod video. Otevřeme si druhý terminál a ten příkaz tam zadáme. Mně vypadlo, že mám Tiger Like, takže to sem takhle vložím. A nyní ten file můžu přes Ctrl O uložit. Záleží, jestli používáte Nano nebo VIM. Pokud používáte VIM, tak pravděpodobně ani na moje video nekoukáte, protože už dávno víte, co dělat. <laughs> a vlastně co já jsem tady teď udělal já se do toho fajlu vrátím, ať uh, mám něco co ukazovat vlastně tím že my jsme tohle to změnili tak jsme změnili kompilační flag a způsobí to to že kompilátor nakompiluje ten software přesně pro ten procesor, který vy máte v počítači, protože většina softwaru je kompilována obecně, aby běžela na Neuvěřitelným množstvím hardwaru, dobrý příklad jsou toho například oficiální repozitáře, že se nemusíte bát, jestli máte procesor třetí generace, čtvrtý, pátý, jedenáctý, desátý a prostě ten balík nainstalujete, ten daný, kus, ten daný software a on prostě běží. No a co je pravda, tak že ten balík, ten software, tak jak je zabalen, tak neumí využít všechny instrukční sady vašeho procesoru. To znamená, že pokud máte třeba procesor 11. generace, tak se ochuzujete o jistou část výkonu, řekněme nějakých desítek procent. No a tím, že vy to tady přepnete, tak potom jakýkoliv další software, který nainstalujete z AUR, například Mangohood, tak bude nakompilovaný přesně na váš hardware, na ten váš procesor a bude běžet s maximálním výkonem, protože bude schopen využít kompletně všech instrukčních sad pro váš procesor. To takhle zavřu a to by bylo pro toto video všechno. Já to trochu zhrnu, co jsem vlastně udělal, jak vlastně teda můžeme urychlit uh, tu kompilaci. Tak prvním způsobem, že prostě řeknete kompilátoru, ať využívá všechny jádra vašeho procesoru, ať se nelimituje na dvě nebo tři, prostě když máte osm jader, tak vám to využije osm jader a ta kompilace bude uh, brzo hotová. Dále ta druhá část, jak samotný software jistým způsobem urychlit, že prostě ho nakompilujete přesně pro váš hardware a tím poběží rychleji. Takže to byly dvě věci, které jsem já udělal. To by bylo pro tohle toto video všechno. Doufám, že vám to pomohlo. Pokud jsou nějaké nejasnosti, tak mi to napište do komentářů. Já se vám to pokusím objasnit, tak jak jen budu moct. U dalšího videa. Čau.